Putin vyznamená piloty zapojené do havárie amerického dronu. Rusko vyhlásilo ocenění pro piloty stíhaček. Dříve. Americký dron se zřítil nad oblastí Černého moře. Ruská stíhačka, která se podílela na nehodě s americkým dronem, bude oceněna Ruskem. Ruské ministerstvo obrany vyhlásilo státní vyznamenání pro piloty několik dní po incidentu s dronem. Jak bylo oznámeno, tento krok zřejmě signalizuje záměr Moskvy zaujmout vůči budoucím sledovacím letům USA agresivnější postoj, neboť válka na Ukrajině se protahuje. Americká armáda uvedla, že v úterý v Černém moři skolila dron MQ-9 Reaper poté, co dvojice ruských stíhaček schodila na pozorovací dron palivo a poté jeden z nich zasáhla jeho vrtule, když letěl v mezinárodním vzdušném prostoru nad Černým mořem. Moskva popřela, že by její dron zasáhly a uvedla, že by její stíhačky dron zasáhly a uvedla, že se zřítil při ostrém manévru. Moskva uvedla, že její bojové letouny reagovaly na narušení zóny zákazu letů, kterou Rusko stanovilo. V pátek ministr obrany Sergej Šojgu pochválil piloty za to, že zabránili dronu vlétnout do oblasti, kterou Moskva zakázala pro lety v blízkosti anektovaného Krymu uprostřed ukrajinské války. Pentagon včera zveřejnil záběry ruských letounů, které se blíží k jeho dronu. Výňatek z videa neukazuje srážku, ačkoliv je na něm vidět poškození vrtule. Nejvyšší američtí představitelé a ruští vojenští představitelé hovořili ve středu o zničení dronu.